Ahoj, tady Kelpí a mám pro vás dneska první video z edukační série, který bych ráda chtěla vytvořit, jelikož se ke mně dostalo spoustu videí o holčině, která jezdí na malinkatém poníkovi, je mu rok a půl a slečna na něm cválá, drandí na něm, neustále furt jenom jezdit, k tomu koně se nechová vůbec dobře. Tak bych právě chtěla začít tuhle sérii. Vím, že někomu to pomůže, někdo se z toho něco vezme, někdo nad tím mávne rukou, ale i kdyby si to ze 100 lidí měl pustit jeden člověk, který řekne, tyjo, dozvěděl jsem se něco nového, tak to je to, proč já to budu dělat. Mám tady na pomoc kamaráda, kde mám vlastně napsané všechny veškeré informace, které jsem si k tomu našla. Všechno je potvrzené. Chtěla bych tímhle moc poděkovat Equine Study, která mi vlastně doporučila veškeré její studie, které ona doteď má. Koukněte určitě k ní, je to superový člověk, který si sám prošel se svým koníkem svoje. A ještě jednou moc děkuju za to, že vlastně veškeré informace, které já mám, tak z 90% čerpám od ní, takže na ní se určitě podívejte. No a my se na to půjdeme teda vrhnout, ať vám teda k tomu povím něco, co k tomu povědět chci. Myslím si, že každý člověk, který někdy viděl hříbě, ať je to velký kůň, ať je to malý kůň, je úplně jedno, tak všichni asi víme, jak ty zvířátka jsou strašně zranitelný a maličký. Když se podíváte teďka na některé videa té holky, tak si myslím, že i lajkovi dojde, že tohle z toho, co s tím koníkem dělá, opravdu není správně. Já vám tady právě něco najdu, něco vám tady pustím, takže se na to můžete podívat. Jsou to videa přímo od ní z profilu, který tam ona dává, takže to není nikde kradený, není to nic ze soukromého profilu, kdyby to jenom někdo někde vytáhnul, ale všechno právě ona dávala veřejně. Dostaly se ke mně i informace, že vlastně všechno už je řešený z KVS, nebo s krajskou veterinární zprávou, pokud to chcete takhle rozvíst. Bylo řešeno to i s její maminkou, která vlastně o tom prý vůbec nevěděla. Což tady z té informace, jenom jsem to zaslechla, četla jsem to na TikToku, nevím, co je na tom pravdy, jenom předávám to, co jsem slyšela. A pokud tomu tak je, tak sakra, to je hodně jako velký red flag. A pokud znáte někoho, kdo se třeba takhle ke svýmu koni chová, tak je určitě dobrý zakročit. Neříkám, ať mu jdete nadávat, ale třeba mu zkuste pustit potom tohleto video, třeba si to uvědomí. Tak, pojďme se na to podívat. Jak říkám, mám tady všechno napsané, jsem trošku nervózní, ale doufám, že to spolu zvládneme. Doufám, že se z toho něco odnesete a že to pro vás bude přínosem. Že tady nebudu asi tak 10 minut jenom tak mektat a číst to, co jsem si tady napsala. Jestli jo, tak budu špáchat šušajt. Dobrý. Pojďme se teda říct, jak vypráví vývoj koňský kostry. A kdy vlastně ty kosti osifikují. Co to vlastně ta osifikace je? Je to samozřejmě u lidí, u zvířat, u čehokoliv, co má v sobě kosti. A když se podíváme na to, co nám k tomu řekne kamarádka Vicky, tak cituji. Osifikace, též kostnatění, je přeměna chrupavky či vaziva na kost. Probíhá při vývoji kostí. U dlouhých kostí vzniká osifikační jádro, jak na povrchu, tak uvnitř. Uprostřed a odtud se šíří k oběma koncům. Dříve, než jich dosáhne, objeví se i osifikační jádra v obou koncích a jdou středovému naproti. Zůstává tak zachován proužek chrupavky, takzvaná růstová chrupavka, která umožňuje růst kostí do délky. Takže hrozně velmi zjednodušeně chrupavka se přeměňuje na kost. A je to úplně stejný vlastně jako u lidí, kdy i u lidí tak celkově ta osifikace trvá taky pár let a není to takhle ze dne na den. Proto se říká, že malí děti jsou gumoví, protože svým způsobem to tak i je. U lidí vlastně ty kosti osifikují třeba až do 18 let, takže vlastně celkově do dospělosti toho člověka. A právě, že to není ani jinak u těch našich čtyřnohých a chlupatých kamarádů. Jenomže u každého plemene je to trošičku jinak. Když se vezmete teplokrevníky, tak u nich ta osifikace je mnohem rychlejší. Je to tam daný geneticky, to určitě víte. A zařadila bych tady ty teplokrevníky mezi lehký koně. A tím pádem vlastně u nich ta osifikace a celkově ten vývoj dospělého koně tak končí kolem 4. až 5. roku života. Takže vlastně velmi brzo. Proto vlastně už víte, že tady ty mladí koníci běhají v těch dostizích. A i když se ta plemena vyvíje jako rychle, tak za mě to je jako velmi brzy.
když si vlastně jako vezmete, že ve druhém roce života už jako normálně běhají a jsou celkově na té dráze, už jsou úplně, úplně zapřežený, tak jak by měli. Potom druhým polem jsou třeba těžký koně, jako jsou chladnokrevníci. U nich vlastně dochází k tomu plnému vývoji už v 7. roku života, takže vlastně, když si to vezmete, že dejme tomu 4 roky a 7 let, tak je ten rozdíl opravdu veliký. A i když ta kost je pevná tkáň, tak pořád může docházet právě k tomu nenávratnému poškození, pokud ta kost není dostatečně vyvinutá na to, aby zvládla jakoukoliv váhu, což je právě problém vystadectví holčičky, jak jsme si řekli na začátku, kdy potom v budoucnu zjistí třeba, že ten koník nebude schopný, aby na něj vůbec někdo sednul, protože ty záda nebude mít tak vyvinutý a může tam právě nastat jakýkoliv problém. Teď se ale podíváme na to, jakým způsobem se ta kostra koně vlastně vyvíjí. Vždy je to směrem od země nahoru koně. Takže vlastně od kopyt po páteř. No tak teďka hodím tady ten obrázek a budeme si o něm trošičku víc povídat. Krásně nám to vysvětlí a vy se to tím můžete i hezky připomenout. Takže vlastně to, co se nám vyvíjí úplně první, tak jsou kopyta. To hnedka po narození. Když vám ukážu tady ty dva obrázky, tak první mají hříbátka po narození kopyta z měkký tkáně, aby se při cestě ven nějak neporadili mamku. A kopyto vpravo, tak je vlastně hnedka po narození. A obrázek vlevo je od den starého hříbátka. Tam je důležitý, aby vlastně to hříbě hnedka po narození dostalo přísun mlíka. Mlíku velký množství látky, takzvaný kolostrum. A díky tomu se to kopítko stane tvrdý. Jo, takže vlastně hříbátko se narodí, napije se, ty kopítka začnou okamžitě tvrdnout a díky tomu to hříbě i po narození ten den je schopný ujít i 50 km, což pro divoký koně je vlastně jako absolutní samozřejmost. Do půl roku tak se vlastně vyvíjí kost korunková a spěnková, do jednoho roku kost záprsní a zánartní, ve druhém roku teprve karpální a tarzální klouby. Ve třetím roku kost vřetení, loketní a na přední končetině, takže celkově nožičky. 3,5 roku, dejme tomu, tak to jsou kosti pažní a kosti patní. 4 roky, tam máme lopatky a stehenní kosti. 5 let máme spodní čelest a pánev. V 6 letech celkový obratle páteře. Takže u koně až v 6 letech je ta páteř vyvinutá tak, jak by měla být. A úplně jako poslední se vyvíjí kohoutek a atlas. Atlas je kloub, který spojuje páteř s lebkou koně. Takže vlastně to, když třeba jezdec se přijíždí mladý koně, tak když vidíte ty koně takhle úplně zalomený, takzvaný rollkur, tak je to to nejhorší, co pro mladýho koně můžete udělat, protože vlastně mu dáváte veškerý ten tlak na ten nevyvinutý atlas, který tam právě má. My ho máme taky, jmenuje se to atlas a čepovec. Koukněte se na internet, děti, učí se to v biologii. Takže teďka nějak tak jako víte, jak se ta koňská kostra postupně vyvíjí a že na to obsednutí opravdu není potřeba spěchat. Jo? Nebo ty mladí koníky v tom nadměrném tréninku s tím způsobem vyždímat, že ty koníci potom už nebudou vůbec použitelný. Takže dokud ten kůň není plně vyvinutý, tak vždycky tu danou aktivitu mu upravte tak, aby to jeho tělo zvládlo a ten koník neměl nějaký fatální následky. Takže já moc děkuju, že jste tady se mnou dneska byli. A doufám, že jste si to video užili, že jsem vám předala aspoň nějaký základní informace, který by za mě měl mít úplně každý, než na toho koníka vůbec vleze. Dejte mi vědět, jak se vám to videjko líbilo a co bychom třeba probrali v dalším díle. Posílám lásku, mír a hlavně koukat mezi uši. Mějte se hezky. Ahoj.